Václav Michalský, Chrám smíření, část první, kapitola druhá. Na jaře 1941, když Marie Alexandrovně přijel Puškinův pravnuk, Německo ještě nenapadlo Rusko. Ale v lednu roku 1945, když se na své narozeniny potkala Alexandra Alexandrovna na Odře se svým bývalým kolegou z moskevské nemocnice Vovou, 1,5 ženy, již dávno jsme si vybojovali svou zem a byli blízko ke konečné porážce Němců. Obě sestry přispěly k velkému vítězství s tou troškou do mlýna svým vkladem. Na přelomu 20. a 21. století začalo být slovo vklad spojováno především v Rusku s vkladem bankovním, ale v té době ho většina našich krajanů chápala jako vklad úsilí, včetně vkladu svého života do války s nepřáteli národa, opravdovými nepřáteli, cizími okupanty a nikoli diktátorem jmenovanými bývalými spolubojovníky v boji za nekontrolovatelnou moc, nebo aby této vládě, která se z nějakého důvodu jak v SSR, tak i po celém světě říkalo sovětská, přisluhovali. Sověty národních deputátů ve své podstatě nikdy v zemi nevládly. Byly jen zástěrkou, ale vládla strana, jednoduše řečeno banda. Poněvadž libovolná strana v libovolném státě je organizována na principu bandy. Kdo není s námi, je proti nám. Když zemi vládne jedna banda, počítá se stát za totalitní. Ale když spolu vládnou jedna za druhou dvě nebo více band, je to demokracie. 8. ledna 1945 potkala Alexandra Alexandrovna na Odře neočekávaně Vovu, 1,5 ženy. Poznala ho podle různých očí, malinkého pravého šedožlutého a velkého levého modrého, které, jako vždy, sálalo veselým a odvahou. Ve válce, stejně jako v civilním životě, byl Vova stejně bodrý, šišlavý, mnohomluvný a drzý. Toho dne byl zabit a ona raněna. Alexandra se dávno cítila na řadě. Již od léta roku 1944, jak se dostala na Sandoměřský placdarm. Šla si válkou příliš jednoduše, příliš beztrestně. Dříve v útočném batalionu námořní pěchoty Alexandra pevně věřila, že je zakletá, že ani kulka, ani střepina, ani bajonet, ani chlad nic se jí nedotkne. Ale za Vyslou se začala cítit nechráněná jako všichni smrtelníci. 8. ledna 1945 hlavní chirurg Papikov a jeho asistentky Alexandra a starší sestra Nataša dočasně vyrazili ze své velké stacionární nemocnice na Vyslé do mobilní polní nemocnice, která se nacházela téměř v první linii. Čekali tam těžce raněný generál z Moskvy, velké zvíře, pro které byl převoz nebezpečný. Mobilní polní nemocnice byla usazena v Rokli, téměř na břehu Odry. Operace trvala 5 hodin. Generála zachránili a nechali ho na místě. Papikov potvrdil telefonem veliteli frontu, že převoz operovaného není nejen nežádoucí, ale kategoricky není možný. Alexandra nevěděla a nikdy nezjistila, že ten, koho zachránila před jistou smrtí, byl proklínaný generál, který v Sevastopolu zostudil jeho velitele batalionu Ivana Ivanoviče, jen se kvůli tomu málem zastřelil. A pokud by to věděla, i tak by se o generála dokonale postarala. Na celý život si zapamatovala slova svého muže Adama o jeho otci lékaři, který řekl, i potom, co v Getsemanské zahradě Jidáš zradil Krista, neodmítl bych mu lékařskou péči. Vraceli se domů za mlhavého, rychle se blížícího soumraku podzimního večera, který byl překvapivě teplý a tichý. Jím dobře, je tak teplo, stačí méně dřeva, uhlí a teplého oblečení, pronesl filozofský řidič, který drže auto hlubokých tak. Je jim dobře, je tak teplo, stačí méně dřeva, uhlí a teplého oblečení.
pronesl filozofský řidič, drže auto v hlubokých kolejích. Jako mnoho dalších jeho kolegů, nikdy se necítil obyčejným vojákem, ale člověkem, bez kterého auto samo nepojede. A to znamená, že nepojede ani náčelnictvo. Takže ať se to komu líbí nebo ne, muselo se s ním počítat. Šofér se jmenoval Piotr, bylo mu něco přes 40, což byl na frontu vážený věk. Piotr bojoval od května 1942, kdy ho povolali z habířského městečka v Kazachstánu. Takže s pojmy jako obrovské vedro a zima byl plně obeznámen a jeho závist ke všem Evropanům, kteří žijí v teple, byla, jak se říká, od srdce. Někde nedaleko byl koncentrační tábor našich zajatců, pokračoval Piotr. Hrůza, v jakých podmínkách tu naše ti hajzlové drželi. Ano, potvrdil Papikov, který seděl vpředu vedle řidiče. Pokud bych to neviděl na vlastní oči, nevěřil bych. Alexandra chtěla říci, že i ona viděla koncentrační tábor, ale auto se silně otřáslo a jí se zdálo lepší mlčet, protože Piotr zamručil něco nesrozumitelného, ale podle intonace něco plně srozumitelného. A niť hovoru byla přetržena. Výmol za výmolem, zasmál se řidič. Naši ji rychle zničili, ale ještě na jaře tu byla štěrková cesta s tlustým podkladem. Všechno bylo, jak mělo být. Trochu se v cestách vyznám. Huf, jaká je před námi jáma, objedem to? Obrátil se Piotr na Papikova. Papikov kývl na souhlas ve smyslu, že je to jeho práce a ví lépe, co dělat. Jeli v americkém Willisu pod plachtovou střechou se slídovými okny zezadu a na bocích. Piotr zahnul doleva, auto náhle vyskočilo z kolejí a vyrazilo na objížďku na první pohled po pevném povrchu. Profrčili 20 metrů a začali se vracet na cestu, když tu náhle najeli zadním kolem na nášlapnou protipěchotní minu, kterou dodával vojsku Vaterlandu otec mladého Fritze, kterého v létě zachránil Alexandra s Papikovem. Willis to tvrdě nadhodilo, ale stroj se nepřevrátil a dokonce ani motor nepřestal běžet. Šoféra Papikov byl lehce zmožděný, starší sestra Natasha to odnesla lehkým úlekem, ale Alexandra, která seděla na zadní straně vlevo, utrpěla zranění levého stehna. Papikov udělal Alexandře obyčejný převaz a donutili vypít ze své čutory frontových 100 gramů vodky. Šofér si mezitím prohlédl auto. Levá pneumatika je roztrhaná, ale dojedeme to po rávku domů, je to, co by kamenem dohodil. Úspěšně bouchla celá do pole, ale taky nemusela, řekl Piotr, sedaje si za volant. No, Bůh s námi. Na operačním sále, kde Alexandra znala každý detail, se poprvé ocitla ne za stolem, ale na stole. Přímé povrchové zranění střepinou střední třetiny levého stehna, konstatoval Papikov. Stupní otvor je malý, ale na opačné straně je to rozervané asi tak 10 cm. Všechno bude v pořádku, Alexandro, absolutně v pořádku. Papikov chtěl udělat první chirurgický zákrok sám, ale ozvalo se zmoždění. Objevil se u něj nevelký třes v pravé ruce. Práci nařídil mladému chirurgovi ve službě, který se nacházel přímo na operačním sále. Puste se do toho, poručíku, budu vám asistovat, řekl vážně Papikov. To snad ne, usmál se snědý poručík. To budu vyprávět dětem a vnukům. Poručík opíchal ránu do vokajnem, ořezal všechny kraje do maximální hloubky, ošetřil furacilínem, kraje potřel jodem a začal šít. Tu chvíli pozvali Papikova k náčelníkovi nemocnice. Chirurg ve službě sešel po vrstvách kargutem svalové tkáně, hedvábními nitěmi kožní tkáň, do spodní části rány zavedl drén a potom na ní položil nadýchaný pruh z mulu, vaty a obvazů tak, aby náplň rány odtékala a vpíjela se, pokud možno rychle a volně. Ráno následujícího dne, ještě před vizitou, navštívil Papikov Alexandru a řekl, že má čas jí to převázat. Bůh s vámi, soudruhu plukovníku, to není vaše práce. Dobrá, souhlasil Papikov, tak pošlu stejného lékaře, co tu byl včera.
Poručík, který dělal převaz, tentokrát vrén nezavedl. Zdálo se mu, že je všechno čisté. U mediků to tak bývá často, že když se léčení týká jich samotných, tak i na místě, kde nelze problémy očekávat, je všechno na levačku. Tak se to stalo i Alexandře. Na večer 5. dne jí vyskočila teplota na 39,2 a objevila se bolest v ráně. Nikoho nezačala plašit, protože si myslela, že se do rána všechno srovná. K ránu teplota skutečně spadla, ale bolest zesílila a byla skoro nesnesitelná. Řekla o tom Papikovovi, který ji, jako vždycky, zaběhl zkontrolovat. Na převaz, zavolal Papikov. Odnesli ji na ošetřovnu, kam přiběl i rozrušený poručík. Papikov odstranil hedvábné stehy. Rozpáral stehy z kargutu, dlouho důkladně vymýval ránu a jen skončil, zeptal se poručíka suchým chladným hlasem. Proč jste nedal drén? Zdálo se mi, že nic neteče. Sešel jste ránu příliš těsně. Je potřeba dělat hedvábím velké stehy, aby se rána nestahovala. Proto i nic neteklo, jelikož jste to zatlačil dovnitř. Poručík zbedl, jeho rty se třásly, ale Papiko smířlivě řekl, dobrá, teď to budete vědět. Poručík zakýval, ale říci nemohl nic. Sevřelo se mu hrdlo. No tak to je něco takhle se strapnit před Papikovem. Papikov položil na ránu tampon s višňavského balzámem a ránu sám převázal. Takové rány po akutním zánětu, obrátil se Papikov na poručíka, je nyní třeba nechat otevřené. Ten mlčky kýval. Dostanou, vše bude v pořádku, Alexandro. Usmál se na ní Papikov na rozloučenou. Položili ji na nosítka a odnesli. Alexandra pochopila, že nyní bude v nemocničním pokoji na dlouho. Konec 2. kapitoly.